Posádky Jiří Sojka, Jaroslav Kaločaj. Posádka, která má vždycky dobrou náladu a nestratila jí třeba ani na Bohemce, kde se jim povedl husarský kousek. Fotky jsou z vašich odstoupení nádherný. Takže pánové, teďko vám přeju, abyste dojeli až do cíle. Posádka, Jiří Sojka, Jaroslav Kaločaj. Ti tolik spěchali, že se málem nevzali jízdní výkaz, ale naštěstí to stihli. A dokonce budou i odstartováni, výborně. No a mohlo být po závodě, bude bez výkazu, tak to můžou být.
show vypadá úplně jinak. Jsou tady Jiří Sojka a Jaroslav Kaločaj, kteří byli dnes ve třídě 9 čtvrtí. Majitel z Kaplice přeje a jak si to zaslouží.